Druhý koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu proběhl stejně jako minulý rok v Dianině chrámu, takzvaném Randevu. Je to obět kousek od Valtic. Jsme rádi, že tento objekt oživujeme klasickou hudbou. Vlastně zde platí dvojnásob naše festivalové heslo, že propojeme krásu klasické hudby s nádherou staveb v Lednicko-Valtickém areálu. Na dnešním koncertě zahraje Kateřina Englichová a solo flétnista brněnské filharmonie Petr Pomka. Harfa a flétna si myslím je úplně ideální i zvukově, akusticky do tohoto prostoru. Spojení flétny a harfy není tak časté, takže je to jiné trošičku celý ten program. A myslím si, že sem patří. Celá myšlenka tady tohle festivalu tak je propojit vlastně klasickou hudbu a architekturu, která tady je v Lednicko-Valtickém areálu. Tak co říkáte na to, že se něco takového vůbec tady organizuje? Co říkám? Říkám to, že nám nic jiného nezbývá. Naší generaci, moji generaci, protože kdo ví, co po nás zbude. Více takovýchto akcí a více uvědomění, kdo to byl pan Hartmann, který toto všechno dal dohromady, architekt, který ještě vůlal obrovský biznis ve věcech tužek a prostě to je obrovská firma, která zaznamenala mnohé. A budiš opravdu něčím naše generace podnětná, aby po nás bylo to dobré a krásné, co třeba tady vévodí 150 let a jiné stavby ještě déle. Součástí každého koncertu v rámci festivalu je i doprovodný program. Na tom v Dianině chrámu proběhla výstava malíře Milana Maršálka. Proč na těch obrazech jsou vlastně zvířata? Bylo to vlastně všechny ty zvířata, jsou vlastně téma, vlastně je to fauna, když se podíváte, je to fauna, která vlastně žije tady v okolí. Techniku jsem si vlastně vymyslel sám. Byla to úplná náhoda. Kamarádka přišla z Balkánu a tam mají ve zvyku vykládat vlastně budoucnost z kávové sedliny. Takže potom, když jsem je ten hrnek s tou kresbou dostal do ruky, tak mě to tak inspirovalo, že jsem vzal štětec a začal jsem to přenášet na papír a to byly vlastně moje první zkušenost vlastně malovat kávou. A pak už jsem vlastně jenom tu techniku jsem zdokonaloval, kdy jsem se úplně uzavřel vůči všem možným vlivům, takže jsem si opravdu tu kávu, základ je vlastně espresso, takže z toho espressa jsem vlastně hledal dál, jak s tím můžu pracovat. No. A je to práce teda od milovníka kávy? Jo, je. Já jsem velmi rád, že třeba firma Illy, která vyrábí kávu, nám zapůjčila možná i díky tomu kávovár, ale ty jeho díla jsou jako mimořádné a já si myslím, že takovým umělcům je potřeba dávat prostor. Lednicko-Valtický hudební festival sebou kromě nádherné klasické hudby přináší i poznání architektonických děl po celém Lednicko-Valtickém areálu. Zároveň se však návštěvníci mohou pokaždé těšit na doprovodný program, ať už v podobě výstavy nebo třeba přednášky. No, v podstatě ty souvislosti jsou důležité a já jsem moc rád, že můžeme tyhle ty souvislosti lidem v tomto podání dát takto na vědomí a jsem rád, že ty koncerty jsou vesměs vyprodané, že lidi chodí a ty ohlasy jsou obrovské, takže všechny zvu, nejsou úplně vyprodané, pořád ty vstupenky jsou buď na našich stránkách www.lvhf.cz nebo si můžou přijít na večerní pokladnu hodinu před koncertem a myslím si, že vždycky nějaké místo, nějaký přídavek třeba nebo přístavek, jak ho najdeme.